Zdravíčko lidičky, krásné ranko, odpoledne nebo večer, no a taky krásné Vánoce. Vánoce v Pokémon GO už právě probíhají, jup, je to tak, a my ale k tomu navíc už víme, jaký bude speciální event na oslavy nového roku 2021, což teda se mi nechce věřit, že už je to tady, ale je to tady. No a potom samozřejmě všechno, co nás čeká v lednu, nové bedny, nové eventy, Hou se vrací, Groudon se vrací, no na to se všechno podíváme. Takže pojďme na to. Oslavte nový rok s Pokémon GO, trenéři, happy 2020. Od Sloupouka. No Sloupouk nám přeje krásný rok 2020. Haha, to je takový vtípek, že jo. Sloupouk je trošku pomalej, ale mohl by ten rok 2020 být trošku lepší než je. Ještě to má pár dnů na to, aby to mohlo zlepšit. No, ne, přejeme vám krásný rok 2021. Vypadá to, že Sloupouk je zase pozdě s přáním. No a můžeme očekávat nové Pokémony s kostýmama Pokémon GO. Začneme teda Sloupoukem, který bude mít brýle 2020, protože je zpomalený, že jo? No ale když ho vyvineš, tak budeš mít Sloubra, který bude mít brýle 2021. To si myslím, že je hrozně cool. A prostě ty joky s tím Sloupoukem nikdy neumrzí, ale tady tohle to si myslím, že je fakt jako hodně hezké a myslím si, že je to jeden asi z nejlepších kostýmových Pokémonů, co nám do Pokémon GO přišlo. Samozřejmě Sloupouk může být shiny, takže můžeš chytnout shiny Sloupouka s oblečkem, ten se může vyvíjet, jak už jsme zmiňovali, takže ten je v pohodě, ty chcete chytat. No a potom se vrací samozřejmě spoustu Pokémonů s čepičkama, které uznáme. Myslím, je to Raticate, Wobbuffet a Vrumple. Všichni tady tyhle ty tři Pokémoni samozřejmě můžou být shiny, takže hodně štěstí, ať najdete třeba Vrumplíka s čepičkou, protože to je... Dammit, ten je úplně dobrý. Pialovej ještě ta čapka, no to stojí za to. A jenom u toho Sloupouka je taková jako maličká vychytávka, že budeš muset splnit speciální field research, aby se ti začal objevovat. Tak, co tady máme dál? Pichu, který bude mít New Year's Hat, to znamená novoroční čepičku, ten bude v 2 kilometrových vejcích. Pikachu, který bude mít novoroční čepičku a ten se začne spavnovat po tom, co teda splníš ty research tásky, tak se mají jako Sloupouk. No a samozřejmě jak Pichu, tak Pikachu a můžeš vyvinout na to, aby si měla Raichua s čepičkou. Vajnot bude v 2 kilometrových vejcích a jestli budeš mít štěstí, budeš mít shiny Vajnota. Raticate, Wobbuffet a Vrumple, to jak jsem říkal, budou mít teda party čepičky a budou v jedničkových rejdech. A Klink a Espur budou taky v jedničkových rejdech. Eevee bude mít taky party čepičku. No a samozřejmě nějaké nové věci v shopu. Celkové bonusy, to nejdůležitější, jsou 2x hatch candy, to znamená 2x candy, když vylíhneš vejce, potom 2x hatch stardust a potom 2x tak rychlejší vejce. Takže tady tohle to bude všechno o vejcích, prostě rychleji vychodíš víc candy, víc stardustu. A řekli jsme si, kdy to začíná? Neřekli. Takže začíná to přesně 31. Jak skončí Vánoce, začne nový rok 31. Končí vánoční event a začíná teda novoroční event. No a teďka tady máme samozřejmě ty lednové novinky, no ale když jsme u těch lednových novinek, tak je tady samozřejmě oznámen další community day a to je Machop. No a Machop, dámy a pánové, ten je úplně becka. Shiny, není moc hezký, ale máme co máme. No ale s tím, že Machop se samozřejmě může vyvíjet za trade. Takže já se na tady tenhle ten community day fakt hrozně moc těším, protože nachytám spoustu matchupů, budu si nechávat jenom ty obrovský a potom budu sedět a tradovat a prostě dokud se nějaký nepovede a budu je všechny evolovat zadarmo. A to zní úplně mega fajn a hrozně se mi to líbí. Bude mít útok Payback, což pokud se nepletu je Dark útok, který asi nějaký jako special úplně na Machampa nebude, nebo aspoň si nemyslím, že by byl nějak jako skvělej, ale... Bude Machop a já se na něho docela těším. No, s tím, že pokud jste si už teďka koupili ten lístek na Kanto event, tak samozřejmě budete mít ten speciální research na Machopa zadarmo. No a celkový bonus bude 3x Stardust za chytání. Takže chytat Machopy, bude to fajn. Ale teďka, co nás čeká v lednu? Tady tohle je dost zajímavé, protože je to v podstatě začátek nového roku 2021. Takže co nás tady čeká? V týdenní bedně od ledna bude Chansey, takže pokud ještě nemáš shiny, můžeš tam narazit na shiny Chansey. Pokémoni v pětkových raidech a v mega raidech.
takže things are heating up in the race this January. The following legendary and mythical Pokémon will be appearing in 5-star raids through the January. Takže jako první se nám tady bude spawnovat Ho-Oh. Ten bude od 1. až do 5. ledna. Jestli budeš mít štěstí, potkáš Shiny Ho-Oha. Výborně, nám už se povedl z týdenní bedny, úplně masakr. Tak, potom tady od 5. až do 12. takže týden bude Genesect samozřejmě taky může být shiny, a bude mít Burn Drive. To jsou takové CDčka pro Genesecta, které mění typování jeho speciálního útoku. Kdybych si vzpomněl, jak se ten speciální útok jmenuje, ty vole. Technoblast? Technoblast to asi je. Tenhle ten útok prostě mění typování podle toho, s jakým je diskem, takže teďka tento Genesect bude mít teda ohnivý charge útok. Tady ho máme, je červený, je mega cool. Samozřejmě tak jednou pochlubit, že mám něco shiny konečně. Tak, potom od 12. do 19. tady bude Heatran, samozřejmě taky bude moc být shiny. Od 19. do 26. tady bude Kyogre, taky může být shiny. A od 26. je tady nějaký speciální Pokémon, nějaké překvápko. Ještě nám ho teda neprozradili, kdo to je, ale já si furt myslím, že by to mohl být třeba jako Keldeo nebo něco takového, ale nikdy nevíš, jako jo, možná to bude zase Mewtwo. Takže uvidíme, jo, to prostě nevíme, co tam bude, překvapko 26. Samozřejmě Mega Raidy. Mega Charizard Y, Mega Blastoise a Mega Abomasnow budou v raidech, v Mega Raidech. No a Mega Charizard Y bude mnohem silnější od 5. do 12. Mega Blastoise je prý velmi dobrý Pokémon, kterého by si měl používat na pětkové raidy tenhle ten měsíc. Jestli nám to něco prozradí o tom, kdo je ten speciální Pokémon, který přijde 26. možná to bude něco ohnivého. Reshiram, že by to byl? Nevím. Můžete si tipnout a napsat to dolů do komentářů. Takže to bude nějaký speciální Pokémon, na kterého bude super efektivní Mega Blastoise. Asi tak. Od 19. tady budou někteří speciální určití, nepíšou tady jací Pokémoni, kteří poprvé dostanou svoji Mega Evoluci. No, kdo by to tak asi mohl být? Samozřejmě může to být kdokoliv. Může to být Mega Tyranitar, může to být Mega Sableye, může to být jakákoliv jiná Mega. Ale když jsme si teďka četli, že v tom eventu na oslavě nového roku bude Slowbro s brejličkama, že by to byl Mega Slowbro? Možná. Možná, ale samozřejmě může to být cokoliv. Také se Mega Venusaur a Mega Houndoom budou vracet do raidu. Teďka klasika, jenom rychlovka, každé úterý od 6 hodin, to víte už, že to tady minimálně rok, je Spotlight hodinka, a jaké to jsou teda v lednu. Takže od úterý 5. je to Lillipup. Budeš dostávat dvakrát tak víc Stardustu za chytání Pokémonu. 12. v úterý je tady Drifloon a budeš dostávat dvakrát zkušenosti za chytání Pokémonu. V úterý 19. je tady Shroomish a budeš dostávat dvakrát Candy za chytání Pokémonu. No a 26. v úterý je tady Fumfy a budeš dostávat dvakrát víc Candy za mazání Pokémonu. Takže za ten měsíc našetřit a všechno to potom smazat, 26. v úterý dostaneš spoustu candy. No a když teďka odpočítáváme dny do Pokémon GO Tour Kanto, budeme také oslavovat některé různé jinačí regiony Pokémonního světa. Různé týdny budou oslavovat Unovu, Sinnoh, Hoenn a Johto, a Pokémoni, kteří byli originálně v těchto regionech, se budou více spavnovat ve Wildu. Ale to nám ještě dají více vědět, tak to jenom ať víte, že nás to čeká. No a potom tady je docela zajímavá věc, že přichází Collection Challenges. To jsou takové výzvy na kolekci. Já vím, že česky to zní blbě, ale prostě je to výzva ohledně kolekce? Asi tak by to možná jako šlo. Pokud jsi nový v Pokémon GO, anebo už ostřílený trenér, Collection Challenges ti dají pěkný návod, jak chytit všechny Pokémony, kteří jsou jako speciální během různých eventů. No a tady tohle to teda přijde v roce 2021. Jenom tak rychlovka, co si asi myslím, že to je. Já si myslím, že to bude nějaký jako checklist, že teďka, když se ti objeví nějaký event, tak já to tady sice vysvětluju, ale pomaličku, když začne nějaký event, ježišimada, co tam všechno je a tak dále, člověk si to blbě pamatuje, tak si myslím, že to bude prostě teďka, kdyby jsme to vzali tomu eventu oslav nového roku, tak si myslím, že se ti objeví taková nějaká tabulka a tam bude Slowpoke s brejličkama, Slowbro s brejličkama,
vajnot s čepičkou, vrumpl s čepičkou a takový, a jak to budeš chytat, tak ti to tam asi bude dávat prostě takhle jako fajfičky a potom se na to jenom podíváš, co ti třeba ještě chybí během toho eventu. Tak bych si to představoval já, neříkám, že to tak bude, ale tak by mě to dávalo smysl a bylo by to fajn. To mě by se osobně docela dost líbilo. A to je, co se týče novinek, vše. No ale ještě než se rozloučíme, tady musím s váma dodělat konečně ten Legacy Level 40, co jsem slíbil, že to prostě projedeme spolu, pokud nemáte Level 40, ať víte, co tam je. Šáníček na kapču? Nope. Ale už jsou tady samozřejmě vánoční pokémoni s těma mašličkama. Shiny Delibird? Nope. Ani Shiny Delibird. Tak pojďme na ten level Legacy 40, počkej, tam byl ještě jeden Shiny Delibird. Není shiny, hej, to bych se mega smál, kdyby mi padl. To bych se fakt mega smál. Takže, Legacy level 40, už jsme tady v poslední fázi, 4 ze 4, takže nějaký speciální Pokémon. Kdo tam asi bude? Nespoileroval jsem si. Deino, ty vole, kdyby byl shiny, tak to by byla pécka. Ale Deino se vždycky hodí a nevím, proč jsem mu hodil špatnou malinu. Já jsem mu chtěl hodit ananas na double candy, ale tak třeba se nechytí. No, samozřejmě, že se chytí. Když jednou by se nemusel chytit, tak se samozřejmě chytí. Tak, dokonce jednodenní streak. Bude stovka? Ale nevadí. Takže to byl Deino a teďka jako odměny tady máme teda 5000 Stardustů, čepku Gyaradosí, a tu teda nosit nebudu, ale i když možná. Dobře, a nějaký mysteriózní Pokémon. Takže kdo to asi je? Tak, výborný Gyarados Head, Gyarados Head dvakrát. Budu mít dvě čepky, ty vole, to jsem frajer. Arčen! Wow, OK, takže to je nový zápis. Legendy, máme tady nový zápis na Arčena. A vidíš to? To jsem rád, že jsem si to nespoileroval, to mám teďka radost. To bylo pro mě překvapení. Výborně. Nový zápis! Let's go! Díky moc, čest Arčine. No a to je teda vše, ne? Arčen, 100% IV, a překlik, nevadí, no není 100% IV, nevadí, 10-10-15, ale je splněno, přesně tak, Pokémon Go Holidays, dvakrát Raid XP, vy ještě tady tohle Pikachu mám měl někde sehnat. Tak co legendy mé, už máte Vanilku, nový zápis, já věřím, že už určitě jo, s tím, že většina z vás už má ještě k tomu prostě i Vanilukse třeba. No a to bude pro dnešek všechno. Já bych vám teda ještě chtěl popřát krásné Vánoce, spoustu dárků, klidu a teplý ponožky, protože těch není nikdy dost. No a pokud se neuslyšíme, tak samozřejmě i krásný nový rok. Já samozřejmě budu teďka super aktivní na Instagramu a Facebooku. Je to Prayscream jak na Facebooku, tak na Instagramu, pokud si mě chceš přidat. No a legendy mé, ještě jednou teda užívejte hlavně klid a krásné svátky prožité s rodinou. A jako vždycky, to bude pro dnešek vše. Takže se mějte krásně, pište básně, packu a čau zatím.